Takže čau lidi, já vás vítám u tohoto videa, no a jelikož mi už 5 z vás napsalo, že by chtěli být v tomto videu, no tak tady to máte. Prvního tady máme Langosplayera. Profilovku máš dobrou, ale banner bych si změnila. Neříkám, že tam nemůžeš mít svůj skin, ale koukej na mě. Já tady mám nadpis, 2 spajky, protože jsem spajky, a tady jsem zkusila nakreslit svůj Minecraft skin. Dál bych si určitě přidala popisek, cokoliv, třeba ahoj, já jsem Langosplayer a točím Minecraft, co chceš, prostě něco. Kanál si založil před rokem, což je jako v pohodě, ale být tebou točím videa, nebo aspoň shorty, ale jedno nebo druhé, protože když točíš shorty, tak tě YouTube bere za shorts youtubera, a když točíš videa, tak tě bere za youtubera, co dělá videa. Taky bych si dělal lepší náhledovky a názvy, protože nikdo neví, co je GA8T19, a ještě horší, že jsi tam dal prostě datum. A taky by to chtělo zajímavější nápady, protože nikoho nezajímá normální den Minecraftu. Lidi zajímá, co se tam děje nějaké speciálního. Když se tam něco děje. Hele, nechci ti moc kritizovat, jen říkám, co si myslím. Takže koukneme na nějaké to tvoje video. Ahoj lidi, já si tomu tohle video jenom takhle na začátek bych... Ahoj. Bych chtěl udělat takovou novou sérii, kde bude vlastně taková příběhovka prostě, jo, takže já se těším a my to asi užijeme, takže jo. Ježiš, tak. Nastavit čas na tolik. Z toho, co jsem zatím pochopila, to má být ta příběhovka, no. A ne typický Minecraft, ale za prvé tvůj hlas nejde tolik slyšet a nejde ti až tolik rozumět, být tebou si to dám víc na hlas, ale jinak v pohodě, ale z druhé bych si spíš tam do pozadí dala nějakou tu hudbu, když tam v těch různých částích mlčíš, no tak jako neříkám, že já to úplně dělám, ale snažím se tam nenechávat ticho, což v tomto to ticho aj má být, tak nějakou tu hudbu do pozadí by to asi chtělo. Jak se dívám, tak bych tady dala popisek, ale určitě bych si zapla komentáře, protože nevím, proč bych si měl vypnuté. Tak já to už nebudu zdržovat a tomuto kanálu dávám 5 z 10. Nic špatné, prostě 5 z 10. Další je Turemo. Profilovka dobrá, banner, neříkám, že tam nemůžeš mít dejte odběr, což vy byste mi mohli dát, ale být tebou dám něco do pozadí, ať to není jen černá na bílé. Popisek máš tady taky super, ale to nevím, co bych řekl, takže jenom zapněte nějaké moje video a dejte mu like, bych buď dala pryč, nebo tam dala něco jiného. Jinak kanál si založil před 2 lety, což je v pohodě, ale máš taky shorts kanál a jediný, kdo má na ten můj shorts kanálu odběr, je Hranolka, nebo nevím, jak ji mám říkat. Takže odkaz máte dole v popisku. Jinak koukám, na hledovky máš fakt dobré, máš tady i komunitu a my si jdeme kouknout na nějaké to tvoje video. Ty nejkomplikovanější redstone stavby. Stavby, které jsou tak komplikované a tak dokonalé, že vám vyrazíte. Začneme touhle ohromnou farmou na melou, která je tak velká, že ji nemůžu zapnout celou, protože by mi spadla hra. Na zapnutí celé farmy je potřeba alespoň 16 GB RAM. V celé farmě je přes 4 miliony sklízecích jednotek. Jo, musím říct, že dobrý střih, dobrý mikrofon, dobré všecko, i popisek, ale počkej. Tebe zná i medvídek, jo? OK. Ale jak se koukám, tak na náhledovky, toho si nevšímejte, je trošku inspirace,
tak tady máš všude šipky. Neříkám, že je to úplně špatně, ale podle mě nemusí být úplně všude. Takže tomuto kanálu dávám 9 z 10. Dalšího tady máme Birče. Profilovka dobrá, banner dobrý, popisek perfektní, náhledovky taky dobré, máš i komunitu, na první pohled perfektní. Tak se koukneme i na nějaké to video. Jednou jsem si jen tak procházel YouTube a když jsem kliknul na nějaké video, tak mi to pustilo tuhle reklamu. Tak mě napadlo, že napíšu streamerům otázku, jestli mají doma elektrické nohy. Tohle video bude divný. Jo, střih dobrý, mikrofon dobrý, popisek perfektní, prostě 10 z 10. Potom je tady abo. Profilovka dobrá, banner OK, popisek dobrý, ale koukejte na náhledovky. Takovou náhledovku na paš nemá ani Destro a to je co říct. No a co samotná videa? Tak čau, ale. Zdár, ne? Abo versus Mastermind. 1v1 v dueloch v Brawl Stars. Kto je lepší, sa rozhodne. Pravidlá sú jednoduché. Hrá sa na 2 výhry. Hráme duely. Jo, střih dobrý, nápad dobrý, popisek dobrý, jo. Má to ještě lepší jak já, ale já zase nemám tolik času. Tomuto kanálu dávám taky 10 z 10. Další a poslední je tu Capix. Profilovka dobrá, banner typický MrBeast, popisek taky, ale jak? Opakuju jak? Můžeš mít skoro 2000 odběratelů, když včera si dal 1000. Hele, tvoje shorty jsou kvalitní. Lidi, máme tady kruhy a u prvního je napsané, můžeš vstoupit pouze pokud máš na skinu modrou barvu. No já mám na skinu modrou barvu, takže asi jo. Na dalším kruhu je napsané, můžeš... Pěknej, to je můj nový Minecraft dům, hele. Počkat. Pokud chceš zachránit Jakaryho, tak musíš dát like a odběr. To byla jako postavička Syria Kary. Ale shorty jsou takový ti easy odběratelé, ale jak říká Moon, nemají takovou cenu. Koukej, shorty mají 1000 zhlédnutí, ale na tvoje video se kouklo jen 42. Tomuto kanálu dávám 8 z 10. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like a odběr, ať doženeme k Capixe a čau!